Dovolte, abych v rámci tohoto posledního příspěvku prezentoval jednoduchý multivariantní model, který se zaměřuje na poznání některých kvantitativních a dynamických aspektů římské vojenské intervence na barbarském území. Jedná se o časoprostorový kontext středního Podunají, parkomanských válek, tedy prostor Moravy, Dolního Rakouska a jihozápadního Slovenska. V první fázi vlastně markmanských válek dochází k masivním pronikáním barbarů na provinciální území, kdy dosáhnou až prostoru severní Itálie, takže poměrně bezprecedentní ohrožení Říma, které vlastně ta římská administrativa po poměrně dlouhou dobu vlastně nepoznala. S poměrně velkým vypětím při složení dalších dvou legií a podobně byli barbaři vytlačeni zpátky z provincií a další vlastně etapa už od roku 172 do roku 180 se odehrává v právě barbarském kontextu. V první fázi čistě, nebo tak, jak se to na základě existujících teoretických modelů, to představuje zejména takové odvetné výpravy a v druhé fázi Expeditio Germania Secunda, která se datuje zhruba od roku 177 až do roku 180, tedy 3 roky, kdy vlastně mělo docházet k trvalému okupování těchto zón na základě právě i do dnes známých archeologických pramenů a zejména narrativních pramenů a epigrafických pramenů jiné povahy. Takže ten model obecně se zaměřuje právě na otázky možnosti kontroly s danou velikostí kontingentu, který měl operovat právě na tomto území zasaženým římskou okupací. A v kontextu toho vlastně se také snaží o řešení vlastně otázek kvantity nároků subsistence římské armády, protože to byl samozřejmě obrovský kolos, který jednak disponoval obrovským terénem, množstvím zvířat, tažených i typu soumarů, vozů a podobně. A samozřejmě existuje další množství modelů počítá s tím, nebo operuje vlastně s tou strukturou té okupace a využíváním těch jednotlivých transportních prostředků v kontextu jejich kapacit. Ten samotný model je takzvaně emulativní, nebo respektive na základě explicitní prostorové a formální struktury toho designu se vlastně snaží vytvářet vlastně v rámci daných scénářů vlastně možnosti a sledovat, jakým způsobem vlastně ty výsledky se budou lišit, či jaká výsledná struktura tam je. Oproti standardním multivariantním modelu se samozřejmě liší, že ta výsledná emergence nebo ta nová vlastnost systému nevychází z autonomní dynamiky jednotlivých aktérů, čili zde je vlastně použita jen tzv. Top-down hierarchie, čili vlastně design těch jednotlivých aktérů, těch agentů je vlastně v korelaci s principem subordinace standardní armády, čili tady vlastně toto je poměrně jasně explicitně dané. Co se týče právě toho samotného prostoru, který bude modelován, jedná se právě na západ od Malých a Bílých Karpat. V tomto prostoru už dnes známe poměrně reprezentativní distribuci římských krátkodobých táborů nebo krátkodobých opevnění římské armády a nejnověji potvrzené 36-hektarové opevnění u La Andertáne Ruhov, které potvrzuje operaci římské armády vlastně 130 km proti toku Die. Dále, tyto tábory samozřejmě jsou velmi diverzifikované, co se týče velikosti, známe od 1 hektarových až po téměř 50 hektarové, podobně tak na východ od Malých Karpat. Ty tábory samozřejmě v hlavní míře vyjadřují vlastně velikost toho kontingentu, ale zároveň samozřejmě nejsou z hlediska velikosti tak standardizované a samozřejmě na základě mnohem větších a reprezentativnějších souborů, jako je z Britských ostrovů, se ta diverzifikace těžko, nebo ta variabilita v té velikosti přiřazuje jednoduše k některým typům kontingentu, tak jak jsou etablovány vlastně standardní legie, tak jak je nejznámější, a pak ty menší typů vexilace zhruba okolo 1 000, 2 000, podle toho, jak vlastně měli sloužit určitým taktickým cílům. Tady je vidět právě ta distribuce velikostí, je vidět, že právě těch nejmenších je poměrně velká řada, pak je tady určitý hiát a jsou tady ty opevnění, které mají zhruba od těch 45 do těch 50 hektarů. Ty se většinou nacházejí také v jižní části nebo podél Dunajské hranice a jsou taky často interpretovány jako nástupní body římské kampaně. Poměrně stejně to tak vlastně určité klastry v tomto souboru dat právě umožňuje zhlukovací analýza standardní rozlišit právě tím, že vlastně nejsilnější faktor v nich, vzhledem k tomu, že jsou dané vlastně výhradně pouze prostřednictvím opevnění a evidovaným typem bran, tyto vlastně
velikosti táborů, které by mohly být srovnatelné s určitými velikostmi jednotek a potažmo i právě velikostí, která vychází z taktické příslušnosti nebo z určení vlastně ze smyslu vytvoření té jednotky. Kromě krátkodobých táborů známe celou řadu jednak ještě nedoověřených vlastně linií nebo porostových příznaků, které teoreticky mohou být, samozřejmě už řada z nich byla vyvrácena. Zároveň je to velké množství součástí římské výzbroje a výstroje, které známe právě také z prostoru celého Barbarika. Uprostřed vlastně těchto evidencí velmi výrazně vyniká drobné návrší, právě strategicky situované. Podobně všechny krátkodobé tábory jsou velmi úzce vázány na hlavní páteřní vodní toky, jako je Morava, Dyje, Hlava, Svratka. A právě nad soutokem těchto tří řek se nachází právě zhruba 30 hektarové opevnění hradiska u Mušova, dodnes už téměř 100 let zkoumané, s množstvím movitých památek, masivním opevněním, v některých partích až trojnásobným příkopem, s lázněmi, s podpodlažním vytápěním a podobně. Ale samozřejmě tu distribuci nebo plošný rozsah té vojenské intervence nejlépe vlastně vyjadřují ty krátkodobé tábory. Tady ještě je třeba zmínit, že vlastně v posledních pár letech probíhal projektově zaměřený, projektově podpořená snaha vlastně o hlubší prozkoumání těchto struktur, tak jak byly vlastně nalezeny v 90. letech prostřednictvím letecké archeologie. Za všechny vlastně Chorvatská Nová Ves s velmi standardní lokalizací na první terase nad řekou nebo aluviem Dyje, zhruba 8 km severně od Břeclavi. Tábor samotný právě má 43 hektarů klasické opevnění, ovšem nejnověji bylo zjištěno právě prostřednictvím geofyzikální prospekce redukce uvnitř tábora, opět s charakteristickým typem vstupu brán typu Titulum a další linii, která byla ověřená a přesvědčivě římská, čili zde vidíme přímo na právě jednotlivých opevněních tu dynamiku, která umožňuje právě doplnit ten teoretický model té dlouhodobé římské přítomnosti, která byla netriviální s tím, že vlastně nějaká jednotka, která přišla v první fázi, později se buď mohla rozdělit tím, že vlastně nebylo nutné ochránit celou tu plochu, což je taky často zdůrazňováno v poučkách římské vojenské architektury a podobně. Pak zase v nějaké fázi musela být vlastně nějakým anexem připojena další opevněná plocha, bohužel dále nesledovatelná vzhledem k tomu, že toto je hranice vlastně povodňových sedimentů, kde už se právě bohužel měření vytrácí. Zároveň kromě toho, tady je vidět ta severní brána, ty projevy nebo doklady té dlouhodobosti můžou být právě spatřovány zejména v evidencích sušených nepálených cihel, které byly poprvé zde evidovány právě v opevnění římského krátkodobého tábora, které jsou zatím, nebo byly zatím vlastně evidovány pouze na hradisku Mušova a zároveň celou řadou zjištěných geofyzikálních, zejména bipartitních zařízeních klasických potravinářských pecí, kterých například právě už v Chorvatské Nové Vsi je zhruba 80 a na některých lokalitách, jako je Mušov na Pískách, kde je mnohočetná evidence těch táborů, tak tam už jich je přes 400 a z celé oblasti středního Podunají už je jich téměř 800, čili opět to dokazuje, že ta přítomnost byla trvalejšího charakteru. A zároveň, co se týče celého toho souboru těch krátkodobých táborů, doposud panovala nejistota vlastně ohledně jejich datování, vzhledem k tomu, že přichází několik vlastně fází, kdy tyto tábory mohly vzniknout, což je jednak samozřejmě přelom letopočtu a slavné tažení Tiberiovské proti Marobudovi roku 6, dále pak to jsou trošku vágní a problematické domiciánské války na konci 1. století a pak zejména marobudanské války, asi nejmohutnější konflikt, co se týče narrativních pramenů a objemu disponibilních artefaktů, zejména právě římského vojenského prostředí. Díky tomu právě pro tento účel, vzhledem k časté absenci datovatelných materiálů, byly prováděno datování radiokarbonem. Samozřejmě nejlepší výsledky jsou získávány z těch pecí, které jsou v podstatě shodně paralelně vždycky za tím opevněním zhruba nějakých 7-8 metrech. A zatím všechny poskytly poměrně shodně data okolo markomanských válek, čili dnes už vlastně s touto skupinou pramenů můžeme pracovat jako ne samozřejmě současné, ale z tohoto konfliktu. Čili co se týče toho modelu a nastavení
ten časový rámec vlastně odpovídá, jak jsem říkal, té poslední expedici na germánské území, s tím, že základním rysem bylo, že vojenské operace probíhají podle právě často citovaných nebo narrativních pravidel, které poměrně dobře zdokumentované mezi 3. a 10. měsícem v roce. Časové rozlišení simulace je jeden den. Prostor, který modelovaný, tak už tam byl vidět ten výřez s rozlišením 1x1 metr, což je samozřejmě poměrně hrubý, ale na multivariantní model, kde se vlastně dynamicky přepočítávají některé parametry, je to vlastně vyhovující, dostačující. Co se týče dalších vlastně zdrojů dat, tak to jsou právě ty epigrafické narrativní prameny, samozřejmě popisy římských invazí na cizí území, těch je celá řada a otázky, jakým způsobem se řešila logistika, jak velká vlastně potřeba zásobování, kontinuity a podobně je čerpána z těchto zdrojů. Pak samozřejmě archeologické prameny a teoretické modely, kdy vlastně se kategorizují ty jednotlivé objekty římské armády zjištěné a podobně. Velikost celého kontingentu v kontrastu celé armády nebo armády římské říše v druhé polovině 2. století jsou poměrně nízké. U Cassia Dia se píše o 40 000. Samozřejmě literární prameny v tomto smyslu nebo respektive v kvantitativních odhadech bývají považovány za notoricky problematické, ovšem tento fakt nebo tento údaj, jak si záhy ukáže, není nutné úplně vyloučit. A co se týče právě té strategie taktiky, ten vychází vlastně jednak buď z distribuce dobře dokumentovaných vojenských objektů, jako je například v Poríní, kdy vlastně máme poměrně, nebo v Británii, kde jsou zcela identické velikosti táborů vlastně v identických vzdálenostech od sebe, nebo maximálně 1-2 kilometrů, čili na základě toho lze vlastně abstrahovat a plus samozřejmě empirické doklady, nebo empirická data, jakým způsobem se mohla pohybovat římská armáda, což samozřejmě i velmi ovlivněné podle velikosti toho kontingentu. Co se týče celkových nasazených sil, jsou samozřejmě enormní, ale ty markomanské války probíhaly vlastně na celém kontinentálním limitu. Ovšem, co se týče právě té zasažené oblasti nebo našeho prostoru, kde vlastně měla operovat armáda o velikosti 40 000, znamená to, že vlastně tyto epigraficky doložené posádky na limitu dohromady dávají zhruba nějakých 50 000, čili v kontextu, samozřejmě to nelze z takto statistického pohledu vlastně brát, přitom ta situace byla velmi nepřehledná a dlouho samozřejmě nemáme pro některé jako evidence nebo v průběhu těch markomanských válek, co se samozřejmě v některých oblastech děje. Ovšem ten údaj prakticky nemusí být tolik přehnaný, čiže podle Cassia Dia by to mělo i 20 000 na západ a 20 000 na východ od Malých Karpat, vlastně v sídelní zóně Markomanů a Kládů. Zároveň podle distribuce právě těch římských jednotek na limitu je vidět, že v té poslední třetině 2. století je tam naprosto jasný pík vlastně počtu těch jednotek. Co se týče nároků té armády, samozřejmě 90% veškeré spotřeby představovala voda, krmivo pro zvířata, dřevo, zejména palivové, podle charakteru invaze a zabydlování se v uvozovkách, samozřejmě i stavební dříví a potraviny, které byly vlastně hlavním prostředkem nebo hlavním parametrem nebo hlavní komoditou, která byla testována v tom modelu, v kontrastu s tím vlastně, jaká byla možnost tuto armádu vydržovat z místních zdrojů. Co se týče těch prostředků, to právě, že v prostředí Středomoří samozřejmě taková armáda, která okupovala území, která byla poměrně už ekonomicky velmi vyspělá, nebyl problém částečně armádu uživit z těchto zdrojů, ovšem teoretické modely předpokládají, že u těch Germánů by vlastně výživa takovéto armády byla poměrně problematická. Načež právě následuje otázka, jakým způsobem by se okupace dlouhodobá, nebo respektive aspoň ta 3letá, realizovala vlastně. Když máme transportní prostředky zhruba na základě archeologických dokladů, které jsou zejména ze západního prostředí, u nás bohužel zatím nic, v rozmezí 9 až 30 tun, u nás právě vzhledem k průtoku těch řek se bude brát právě ta menší kapacita, tak aby vlastně takže vlastně se nebere i dovoz toho krmiva případného, které taky samozřejmě je někdy dokladováno, že Římané používali až několik set kilometrů dlouhé zásobovací trasy plynule zásobující armádu na velké vzdálenosti. A právě tyto vlastně 3 základní kategorie jednak charakterizují ten terén, což se týče těch dvounápravových vozů a soumarů
a plus právě ty říční pravidla, která jsou dokumentována zejména v té západní oblasti. A plus právě základ vychází z klasických nároků na nutriční hodnotu a výživu jednoho vojáka, čili byla právě brána jenom z toho 1,4 kg potraviny na den, pouze základní potravinný příděl obilnin. Pak je tady právě ta otázka té uživnosti regionu. Přičemž právě modelovaná populace byla stanovena zhruba 160 až 200 tisíc, což bude dále ukázáno na předcházejícím nebo už dříve právě provedeném modelu, který právě simuloval tu sídelní strukturu. Tady právě jeden z těch případů, popisovaný na západ, kdy máme podél řeky Lippe celou řadu právě zařízení jednak dokumentujících přítomnost nebo využití římských říčních plavidel a zároveň velký objem zásobovacích nebo takzvaná horea, zásobovací objekty, nebo sípky samozřejmě, a přičemž etapizace těch tras umožňuje právě rozpoznat nebo stanovit tu na mnoha nebo jiných případech v Římské říši vlastně ten interval 15 až 20 km. Tak podobná situace vlastně podél řek, které mohly být splavné. U nás vlastně řeka Morava, Dyje, Jihlava, Svratka, vzhledem k tomu, že vlastně dokumentované přístavy, respektive srovnatelná zařízení, která jsou jinde interpretována věrohodně jako římské přístavy, bohužel tady pouze vzhledem k pozici a velikosti a charakteristice vlastně těchto příkopů, nebo těchto opevnění jsou právě známá bohužel pouze zruša na pískách a z přibic. Co se týče další vstupní vrstvy toho modelu pro pohyb vojáků, vlastně byla vytvořena z terminálních bodů, tady zatím rozpoznaných té římské okupace, proveden výpočet koridorů do všech vzdáleností a zároveň vlastně překryt tak, aby vlastně bylo umožněno plynule vlastně na základě těch evidencí známých, což samozřejmě může nějakým způsobem i limitovat ty neznámé. Ovšem všechny ty hlavní komunikační koridory, tak jak římská armáda mohla používat se právě podél, nebo logika věci samozřejmě toho, jak jsou ty římské tábory lokalizovány podél těch hlavních vodních toků, předpokládá i pohyb vlastně římských jednotek hlavně podél těchto pateřních os. Zároveň na mnoha z nich máme doloženou vlastně odrazy koncepce římské vojenské přítomnosti, kdy jsou právě narrativním prameny poměrně explicitně vyjadřováno to, jak vlastně římská říše decimovala to obyvatelstvo tady. Na základě právě předchozího modelování bylo právě odhadnuto při standardních pouze 2 kritériích, což je samozřejmě vzdálenost od vodního toku a sklon svahu, byla vytvořena takzvaná nebo tak určitá preferenční vrstva, není samozřejmě predikční, a v rámci ní bylo kalkulováno na základě předpokladů vlastně velikosti populace od počátku doby římské do druhého století, tato vlastně mapa distribuce římské populace, čili ta byla využita zejména proto, protože římská říše neokupovala nikdy prázdné regiony, vždycky šlo o okupaci vlastně obydleného území, vzhledem k tomu, že markomanské sídelní území postrádalo jakékoliv zatím známé centrum a v podstatě veškeré obyvatelstvo žilo ve standardních menších vlastně vesnicích, tak nebylo možné vlastně dobít nějaké centrální místo, čímž by vlastně konflikt ustal, takže šlo vlastně o permanentní okupaci. Tady bohužel tomuto se to mělo hýbat, tak to je škoda, nevadí. Takže tyto vlastně výstupy nebo dílčí vlastně ukazují, jakým způsobem jednotky, které mají každá okolo sebe buffer zónu, která vychází právě z té vzdálenosti 15 až 20 km operační vzdálenosti, tak aby mohla vlastně patrolovat a byla to tedy půlka té vzdálenosti, přičemž vlastně jednotky, které jsou částečně složeny i z jezdeckých jednotek, mohou vlastně operovat do dvojnásobku. Díky tomu například bylo možné některé z těch dalších vlastně parametrů, co se týče pastvy, na základě velikosti kontingentů a předpokladů, kolik by takový kontingent ustálil na tom místě a spotřeboval vlastně pastvy na den, pokud bereme teoreticky 100 zvířat na hektar na den, tak vlastně toto jsou zhruba buffery, že Hradišťskou Mušova předpokládá poměrně vysokou intenzitu spotřeby, podobně tak vlastně spotřeby i dřeva, z čehož tvoří právě na základě odhadů v Inčtat Hillu celkovou spotřebu na stavební fázi 21 000 metrů krychlových dřeva. Co se týče
té kontroly regionu a právě dopadu na tu úživnost nebo nároky, které by vlastně Římská říše vytvářela, pokud by nerealizovala, nebo tu výživu vlastně nerealizovala vlastními zásobovacími trasami, by byla při 33% vlastně kontroly toho nejvíce osídleného území, protože preference té okupace vlastně vychází samozřejmě z té modelované hustoty, takže samozřejmě to je určitý teoretický odhad, teoretický předpoklad, který je těžko samozřejmě nějakým způsobem pro tu danou dobu verifikovatelný. Ovšem ty nároky je vidět, že právě by poměrně razantně a v takové rychlosti vlastně by se těžko asi germánská struktura přizpůsobovala něčemu takovému. Zároveň se vlastně jedná o poměrně mobilní strukturu to germánského sídlení, která právě migrovala, a to je i vlastně na základě literárních pramenů podchyceno, že vlastně během té okupace chtěli ty Markomani vlastně odejít z té zóny, ale Římané jim v tom zabránili tím, že okupovali průsmyky, které z této vlastně zóny vedou, což pěkně dokumentuje vlastně například nápis Trenčína, kde je jasně vidět, že jednotka o velikosti 1000 mužů vlastně přezimovala na tom místě, které už je víceméně určitý kanion nebo koridor. A co se týče zátěže právě a aplikace jednotlivých těch transportních prostředků, tak je vidět, pokud by se aplikoval pouze říční transport o těch plavidlech z kapacitou 9 tun, tak by v průměru bylo potřeba pouze 75, tak aby se vlastně v rámci celé té okupované oblasti to vojsko poměrně hladce zásobovalo, nebo průměrně zásobovalo. Pokud vezmeme právě pouze v kontrastu s tím tu pozemní dopravu, tak je nutno nasadit až 2000 vlastně vozů, což jednak by se asi patrně projevilo i v ztrátových nálezech, archeologických nálezech v té germánské sídelní zóně, i když samozřejmě známe řadu nálezů součástí kování římského vozu z našeho prostředí, zejména z novějších detektorových nálezů, ale stále je vidět, že právě logicky z míst nebo z oblastí, kde to je poměrně dobře dokumentováno, je ta preference říčních tras naprosto jednoznačná. Čili samozřejmě ta kontrola regionu neprobíhala samozřejmě jenom pouze podél těch páteřních toků, i samozřejmě to osídlení zasahovalo jinam, čili i tak se samozřejmě musela realizovat ta doprava přímo k těm jednotkám usazeným prostřednictvím pozemní dopravy, což by v podstatě tady vystihoval ten poslední scénář vlastně, takže i počítá vlastně se sezonalitou těch vodních toků, protože například v létě, když klesla hladina nebo v zimě zamrzla, mohl nastat poměrně velký problém vlastně se zásobováním, a proto se asi jednotky patrně předzásobovaly v případě, že se očekávala zima. Takže děkuji za pozornost.